Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pravidelného pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes, tak jako téměř obvykle, se mnou bude opět vysílat i Jirka Froněk. Jirko, já tě vítám po Skypeu, slyšíme se? Ahoj, děkuju a přeji hezký večer, slyšíme. Tak, slyšíme se výborně, teda aspoň tady u mě je to naprosto perfektní, tak doufám, že posluchači taky dobře slyší. Samozřejmě tak jako obvykle je pro vás připravené telefonní číslo do studia 608 065 958. Po celou dobu vysílání posílejte určitě SMSky a od 20. hodiny a 15. minuty potom můžete po přestávce i na toto telefonní číslo volat. Budeme se na vás těšit. Tak a dnes jsme si pro vás připravili vlastně témata, o kterých se tady bavíme v podstatě poslední týdny. Ta témata jsou dvě, ať spolu zdánlivě nesouvisí, tak dneska se v podstatě si ukážeme to, jak spolu tato dvě témata naopak velice silně souvisí. Je to téma pandemie a samozřejmě energetické krize. No a právě třeba taková Čína nám poodkrývá, co se v době krize dá ze strany státu, nebo řekněme ze strany režimu, očekávat. Jirko, než se do toho pustíme, tak já mám ale jednu takovou pikantnost, kterou jsem měl teda už ve zprávách a já ji připomenu. A ta se týká Bruselu a v podstatě zejména potom úředníků a zejména potom Evropské komise. Představ si, že si bruselští úředníci nehorázně drze zvýšili platy. A to až o 8,5%. Takže to je naprostý vrchol drzosti, což teda nemá obdoby. Evropská unie svými samozřejmě rozhodnutími politickými, že dnes občany Evropské unie do příšerný inflace a energetický krize. A představitelé Evropské unie si ale přesto dopřáli o 8,5% vyšší plat, aby jim kompenzovali inflaci. Tolika drzosti z Bruselu vysloveně samozřejmě bere každému normálnímu člověku asi dneska dech. Občané zemí Evropské unie samozřejmě trpí masivní inflací a energetickou krizí. Miliony lidí potom nevědí, jak finančně přežít následující zimu. Firmy nám tady začínají krachovat jedna za druhou. A samozřejmě, že z velké části vinu za tuto katastrofu nese finanční a sankční politika Evropské unie. No a co udělali úředníci Evropské unie? Dopřali si zvýšení platu a o tom informovali dokonce i německý mainstreamový média jako Bild, Express a nebo Focus. Já jsem v českých médiích nenašel teda na toto téma jedinou zprávu, jo. A já teda jo. Jo, já český média moc nečtu, takže jasně. Ne, v pohodě, já ti budu jenom trošku konkurovat, jo. Ono nejenom teda o inflaci a vůbec řešení jako těch ekonomických otázek, jo, tak to se netýká jenom Evropské unie, že jo. Máme tady taky takový moudrý muže, že čím jsou starší, tím víc jako zrajou asi jako víno, jo. Třeba například Topolánek prohlásil, no. jestli včera, nebo předevčírem, nebo kdy, že by lidé neměli spolehat na stát a měli mít třeba dvě práce. Mm-hmm. Jo, rozumíš? Jo, takže samozřejmě někomu se ten příjem vyrovnává, ten inflační propad. Jo, samozřejmě můžeme se bavit, proč ta inflace je, jo, ale všichni samozřejmě moc dobře víme, že ta inflace začala vznikat poklesem HDP a to bylo způsobené třeba tou dva roky trvající prostě psychózou s covidem, jo.
Tam ten jakoby pokles toho HDP byl enormní, protože že jo, tak když se nepracovalo, lidé museli být doma, po karanténách, někdo byl prostě nemocen, někdo byl zdrav, ale přesto musel být doma. Jo, no tak to se samozřejmě na tom průmyslu a vůbec na ekonomice projevuje. Jo, poměrně dost razantně. Proto my jsme už minulý rok vlastně o tom hovořili, že pomalu se plíží ono to zdražování, ta inflace a tak dále a tak dále. Jo, všechno to je prostě spojená nádoba. A teď bohužel tou válkou, tak v podstatě se řídíme do další vlny, jo, inflací, protože opět zase klesá HDP a tak dále, což asi probereme v tématech, jo, jenom jsem ti chtěl konkurovat trošku tou zprávou, jo, že máme i v Čechách takový experty, jo, který teda nevyrovnávají inflací tím, že by běžným pracujícím přidali, ale doporučují se najít druhou, třetí práci, jo, protože všichni víme, že den má 24 hodin, takže já si myslím, že Topolánkovo recept, jako najít si 2-3 práce, by možná i mohlo jako klapnout, jo, u některých robotů. Asi ne u lidí. No, ona ta inflace, ale když teda si to načnul, tak ona nezačala nějakým covidem nebo tou pandemií. Samozřejmě tam ten boom inflační tím byl způsoben, ale v podstatě to, že jednou skončíme v takové inflaci, už nám dávno zajistila Evropská centrální banka svým neuvěřitelným tisknutím peněz a samozřejmě tím, že vůbec do eurozóny byly přijaty takové země jako Řecko, Itálie, taky samozřejmě s tou ekonomikou úplně šíleně, takže už to byla tehdy před těma, já nevím kolika, 20 lety předzvěst toho, že tohleto jednou prostě nastane. Jak jsem jednou říkal, tak jeden takovej 19-letý tehdy studentík mi v roce 2016 řekl, že no státní dluh nikoho nezajímá, na ten můžeme žít klidně i 150 let. No, tak se mu ta doba trošičku teda zkrátila. Dluhy se musí platit, ono do nekonečna tisknout nekrytý peníze prostě nelze a samozřejmě teď, k čemu dochází, tak to víme, dochází k industriální, k sociální, k ekonomické přeměně, říká se tomu v Davosu velký reset a v podstatě jde o to, že se vracíme do takového, do plánovaného hospodářství a vůbec to, co jsme tady v podstatě znali. Opět něco uměle udržovat, aby ti nahoře zůstali bohatí a my, aby jsme jim to dále pěkně ze svých kapes platili. Takže to jenom tak ve stručnosti. My se budeme teďkon bavit o pandemii chvilku a to právě z toho důvodu, že na podzim teďkon se ta pandemie opět chystá. Ono už si můžeme všímat samozřejmě z mainstreamových médií, že po vzoru Německa se nám tady opět začíná mediálně šířit covidová hysterie a ono to není jen tak. Tady totiž to dle mého názoru a politického přesvědčení, protože ta pandemie je politická záležitost, tak se jedná teďkon už o to, aby díky nebo pomocí té pandemie vlastně zadrželi a nechali ty lidi doma, aby nechodili demonstrovat. K čemu mě toto přesvědčení vede, o tom si budeme povídat právě teďkon. Podíváme se nejdřív do Číny, protože, a Jirko, tady tě budu prosit o určitý vysvětlení, protože zmrazený úspory v Číně vedou už týdny k útokům na banky a k protestům. Tady jenom je zajímavý, že v podstatě díky těm obrovským protestům, který tam probíhají, tam lidé samozřejmě demonstrují a protestují před bankami, proč, to si povíme za chvíli, takže vláda nasadila samozřejmě armádu před ty banky, protože lidi jsou tam opravdu velice naštvaní.
a je zajímavý, že teda řekněme v komunistickém zřízení nebo komunistické zřízení muselo postavit armádu před banky, jo, takže to je takový jenom jako na okraj. Nicméně v Číně nejdřív přijdete o práci kvůli koronavirové politice, to se v podstatě stalo spoustě lidem i tady v Evropě. Jenomže pak si necháte bez udání důvodu zmrazit peníze, které jste ušetřili za celý život. Nakonec je vám zabráněno pomocí korona QR kódu chodit na demonstrace. V podstatě to, co zní jako pronikavá technodystopie, bylo pro stovky tisíc Číňanů už měsíce nervy drásající realitou. Si to trošku přiblížíme. Téměř 400 tisíc Číňanů ze středočínské provincie Chenan nemá od dubna přístup ke svým penězům. Chcete-li získat přístup ke svému online kreditu, odradí vás informace o údržbě na webu, jo, který tam ta banka napíše. Mnoho z postižených lidí vidělo své existence samozřejmě ohrožené na měsíce. No a tím spíše, že koronavirová politika čínské vlády s takzvaným nulovým výskytem covidu, kterou zkoušeli samozřejmě i v Austrálii v Austrálii to zkoušeli a ještě někde, myslím, že na Novém Zélandu, nedávno způsobila nárůst nezaměstnanosti a propadu tržeb. A v Zengzou, hlavním městě Shenanu, došlo druhý víkend v červenci k násilným střetům mezi postiženými demonstrujícími na jedné straně a policií a bezpečnostními silami v civilu na straně druhé. Víc než 1000 střadatelů, kteří byli ošizeni o své peníze, se předtím sešlo na demonstraci před pobočkou čínské centrální banky People's Bank of China v Zengzhou. Byla to podle zpráv západních médií jedna z největších demonstrací v Číně od vypuknutí koronavirové pandemie. A videa z demonstrace pak několik dní kolovala dokonce i po sociálních sítích. Banky Henan, vraťte mi moje úspory. Tak skandovali demonstranti jednomyslně. Ty banky Henan tady hrajou naprosto zásadní roli. Transparent potom v angličtině tam hlásal proti korupci a násilí vlády Chenanu. A podle americké zpravodajské sítě CNN jde ale i o prohlášení loyalty té čínské centrální bance. Tak, samozřejmě, teď se dostanu k tomu, čeho já se obávám tady v Evropě nejvíc. Protože Čína nám krásně ukazuje, kam až vlastně ty režimy zacházejí. A vzhledem k tomu, že právě z Číny si brali v Evropské unii vždycky vzor k řešení té pandémie, aspoň v těch zásadních věcech, tak já nepochybuji o tom, že se na podzim nebo v zimě s něčím podobným setkáme taktéž. A je úplně jedno, jestli občané budou chodit demonstrovat proti koronavirovým nebo pandemickým nařízením, anebo kvůli tomu, že nemají si doma čím zatopit, nebo že jim chodí příšerný účty například za plyn a elektřinu. Jedná se samozřejmě o ty QR koronavirový kódy. Demonstranti chtěli dát jasně najevo, že protestují pouze proti místním vládcům a nikoliv proti čínské vládě té centrální. Aby se zabránilo státním represím, demonstranti vyvěsili čínské vlajky a vyvěsili obraz čínského komunistického vůdce Mao Tse-tunga. Policie a bezpečnostní složky přesto zasáhly proti demonstrantům, mezi nimiž byli údajně starší lidé a děti. No a ti protestující střadatelé, kteří přišli o ty peníze, ta banka jim je nechce dát, z nichž někteří se shromáždili před východem slunce, aby je úřady nezadrželi, si vybíjeli svůj vztek házením lahví na policii a bezpečnostní složky. A vedlo k tomu vlastně k
té eskalaci těch protestů vedly opakované zprávy o vládním zneužívání čínského digitálního certifikačního systému COVID, těch QR kódů. Na červnové demonstraci podle CNN se zelené QR kódy COVID těch postižených střadatelů, kteří souhlasili s demonstrací v Zhengzhou, po příjezdu na místo té demonstrace zbarvili do červené barvy. Poté byli demonstranti dočasně převezeni do karanténních táborů. Tato barva QR kódu určuje přístup na veřejná prostranství a do dopravních prostředků. No a může, pozor, pokud ten QR kód zčervená, zavázat lidi k týdenní karanténě. Tady se samozřejmě hovoří o tom, co se stalo s tou Henach New, s tou Henach bankou. Zpráva například z Global Times uvádí, že někteří z postižených střadatelů, to jest s nižšími zůstatky, by měli dostat svoje peníze zpět ve formě zálohy od 15. července. Je měli dostat. Vyšší zůstatky mají být uhrazeny krátce na to později. Do dneška ty lidi nic neviděli mimochodem. Za incidenty jsou zodpovědní finanční zločinci. Podle Global Times získala Henach New World Group přístup k online systémům 4 bank a manipulovala s nimi. V souvislosti s Henan New World Group prý došlo k řadě zatčení podezřelých. Veškerý majetek podezřelých byl zmrazen. Od roku 2011 má zločinecký gang v čele s kyperským Číňanem podle čínské policie ovládat místní banky a využívat je k nelegálním aktivitám a závažným zločinům. Spojení mezi podezřelými finančními zločinci z Henan New World Group a zmrazenými spořícími účty se zatím ve zprávách čínských médií o příčině téměř nezmiňuje. Odborníci však mají podezření na souvislost s čínskou realitní bublinou. My jsme ji tu taky v tom vysílání zmiňovali, že to bude průser. Venkovské banky, jako jsou ty 4 banky v Shenanu, často vystupovaly jako věřitelé pro stavební společnosti, které se nyní v důsledku té realitní krize dostaly pod finanční tlak. No a navzdory zdánlivé odpovědnosti místní finanční kriminality by však incidenty v provincii Shenan měly sloužit jako varování i pro cizí země, to znamená i pro Evropskou unii, a minimálně ve dvou ohledech. Na jedné straně finanční experti varují před důsledky bankovní krize v Shenanu pro globální ekonomiku, takže nás se to může dotknout taky. Citlivě již reagovala na radikální čínskou lockdownovou politiku. To je to, před čím varuju, že může přijít na podzim. Na druhou stranu, incidenty kolem náhle neplatných QR kódů čínských občanů ilustrují, jak jsou digitální systémy pro individuální zdravotní certifikaci zranitelné vůči politickému zneužití moci. Vedle v Číně již všudy přítomného dozorčího státu představuje tento nástroj státní kontroly a disciplíny, kterému jako politickému prostředku ochrany zdraví vždy hrozí ještě zrádnější zneužití. Politické zacházení s digitálními zdravotními certifikáty, jako jsou certifikáty EU COVID, které je pouze nedostatečně doprovázeno kriticko-etickým diskurzem, ale neodpovídá tomuto latentnímu riziku zneužití. Já se domnívám, že právě tomuto riziku zneužití tou politickou mocí moc dobře odpovídá. Jirko, já jenom doplním, že teda v současné době už před těmi bankami, protože lidi se nedostanou ke svým úsporám, tak už před těmi bankami právě stojí armáda, stojí tam pancéřové vozy a ti lidé prostě nemají absolutně žádnou možnost se k těm penězům zatím dostat. Tak jestli k tomu máš nějaký komentář, pak bych ti položil k tomu třeba pár otázek. Určitě, ono, tohleto, když se to vezme ze široka, jo, tak narazil si na dvě věci.
Jo, jedna je prostě ten systém sociálního kreditu, který teda už roky v Číně nějakým způsobem funguje. Rozebírali jsme ho, je to v podstatě o politické spolehlivosti, tak jak by se jako dalo říct za minulýho režimu, jo, že prostě ten, kdo si kupuje jakoby správný jídlo, ten, kdo správně jezdí MHD, ten, kdo si kupuje a čte správný knížky, nebo si je půjčuje v knihovně, ten, kdo blablabla, chodí na správný protesty, demonstrace, já nevím, shromáždění, tak je v pohodě. Ten, kdo chce být trošku, řekněme, svobodnější a vybírat si, co si čte, vybírat, co si bude kupovat a tak dále, tak je na černý listině. Mm-hmm. Jo, takže tím jsme otevřeli tu jednu úroveň a samozřejmě ohledně toho sociálního kreditu, tak logicky jsme věděli, nebo ví se, že součástí toho je i ta čínská takzvaná tečka. Jo, jako my máme tu aplikaci tečku, tak oni mají nějakou tu svoji. A samozřejmě podle telefonu je každý majitel identifikovatelný. A dneska v době, řekněme, technologické vyspělosti není vůbec problém označit nějaký okruh lidí, kde se zdržují ty telefony a udělat jedním kliknutím to, že všichni v tu ránu jsou pozitivní. Jo, a co se stalo? No stalo se to, že tam naběhli, že jo, policajti a nějaký lidi v tajným, všechny je zbušili, asi zatkli a odvezli neznámo kam nějakýma autobusama, jo, to se dalo čekat. Mm-hmm. Jo, takže bohužel oni se stali obětí toho jejich milovaného systému, který jim poskytoval různé slevy a tak dále, že jo, jo, to potom jsme se bavili. Bylo to, ten sociální kredit je vázán i na nájem v bytě, že ten, kdo nemá ten sociální kredit dobrý, no tak prostě si nepořídí za byt, nesmí si ho koupit, nekoupí si ho, a nebo prostě mu nebude prodloužený nájem. Jo, v podstatě z toho člověka to dělá někoho, kdo je úplně na okraji společnosti. Jo, něco mezi bezdomovcem a nějakým vyvrhelem. Jo, takže a přitom stačí tak málo, jenom prostě třeba stravovat se nezdravě a číst svobodo myšlenkářský knížky, jo, literaturu, a stačí opravdu málo. A ten druhý aspekt tak je ten ekonomický, o kterém si hovořil. My jsme se bavili o tom, že Čína prostě se nachází v realitní bublině a že až přijde jednou ten den, což už možná teď se teda tak nějak děje, tak ta bublina prostě splaskne, bouchne a objeví se, že spousta těch nemovitostí tak je v podstatě xkrát přeplacená a nemá tu hodnotu. Jo, takže teď jsme svědky toho, jak Čína dokáže kopírovat v podstatě vývoj americký ekonomiky realitní, teda v oblasti realit z roku 2008. Mm-hmm. Jo, protože tam se stalo to samé. Banky začali půjčovat na rizikové nemovitosti, které tu hodnotu neměly. Samozřejmě, že lidé neměli krytej příjem, tak aby dokázali ty hypotéky platit. Čímž se stalo to, že banky přišly, brali si ty nemovitosti a zjistili, že na nich prodělali kalhoty. Uh-huh. To je jeden aspekt téhle realitní krize. V kombinaci s tím, že i v Číně probíhá inflace a zdražování, tak lidé se tak nějak rozhodli, já bych řekl celku i logicky, tak jak to bude probíhat i u nás, jestli už to neprobíhá, tak to brzy probíhat bude. Lidé si vybírají svoje úspory a ty peníze investují. A zcela logicky, když máme inflaci 20% a já budu mít na kontě milion, ať se to dobře počítá, no tak díky inflaci, která je rovna tím 20%, tak můj milion je o 200 tisíc slabší. To znamená, já už si nekoupím byt za milion, ale třeba já nevím, že ho za 1 200 000, no a teď vytáhnu ten milion
oni mi řeknou, no je to málo, chybí vám těch 200 tisíc. No bodeť by mi nechybělo, když mi to inflace ty prachy požerala. Že jo? Každej to ví, to je prostě takový jakýsi, řekněme, ekonomický základ. Jo? Už když se stačí jít a jít si nakoupit do jakýhokoliv obchodu. Jo? Nebudu narážet na pana Vajíčka, jo, z Německa, který s náma ceny vajec po Evropě. Pozor, on není z Německa, on psal, že je ze Švédska. Jo, dobře, tak jo, tak já nechci úplně jakoby řešit tady vajec po Evropě, kdekoliv, v jakém marketu stojí, ale všichni chodíme nakupovat a všichni vidíme, že obsah vozíku za stejnou hodnotu peněz je menší. Jo, a prostě takhle to je. A co se děje? Jo, lidé, když vidí, že prostě ta inflace leze nahoru, no tak začínají ty peníze investovat. Nikdo do nemovitostí, nikdo do zlata, komodit, akcí, to je úplně jedno, nikdo třeba i do rodiny. A to právě je ten největší problém pro banky. Protože banky, jak je známo, tak svoje vklady nedrží. Oni je prostě vezmou a hodí je do oběhu. A když je vezmou a hodí do oběhu například do nějaký rizikový hypotéky, kde za XXX milionů nakoupili třeba bezcenou ruinu, který se vlastně nezbaví, tak je to pro ně čistý mínus. A čistý mínus pro banku rovná se čistý mínus pro klienty. Takže když ti klienti pak si přijdou ty peníze vyzvednout, tak vlastně banka řekne, no víte, my jsme investovali, no a asi to úplně nedopadlo a my ty peníze vlastně nemáme, protože my peníze nevytváříme. Vytváří, ale není to až taková jakoby sláva, jo, že by dokázali pokrýt veškeré ty ztráty. No a v Číně samozřejmě tak to je ukázka číslo dvě. Jo, první byla Amerika, teď je Čína. Otázka je, co bude následovat dalšího, jo, za stát. Jo. Tak já se vrátím zpátky k tomu tématu těch nepokojů. Já jsem právě kvůli tomuto tématu zmiňoval tu Čínu a zmiňoval jsem tu pandemii a taky jsem říkal na začátku, že jsem přesvědčený o tom, že tentokrát režim tu pandemii zneužije k tomu, aby potlačil masový protesty. A já vám teďkon řeknu proč. Německými médii se šíří zpráva, která potvrdila obavy z takzvaných lidových povstání z Německu, a to obavy přímo spolkové vlády. Podle Berbokové se Berlín skutečně takovýchto lidových povstání obává. Jednání o navrácení servisované turbíny Siemens pro Nord Stream 1 Kanadou ukazují tlak, pod kterým je německá vláda. Ministryně zahraničí Annalena Baerbocková na tiskové konferenci vysvětlila, že ve Německu panují obavy z lidových povstání, a to kvůli nedostatku plynu. Plyn po údržbě opět plynovodem Nord Stream 1 proudí. Již několik dní se v německých médiích spekuluje, a stejně tak i v těch českých, o možném náhlém úplném zastavení dodávek. Důsledky by proto byly pro německou ekonomiku a trh práce naprosto zničující. Ministr hospodářství Robert Habeck nedávno dokonce varoval před scénářem politické noční můry. Prohlášení ministryně zahraničí Annaleny Baerbockové nyní ukazují, jak vážně byla situace v Berlíně hodnocena a jak vážné byly obavy z důsledků nedostatku plynu pro ekonomiku Německa a z toho vyplývajících vnitropolitických dopadů.
ministryně ze strany zelených, Die Grünen, na tiskové konferenci pro redakční sítě Německo naznačila, že politici v Berlíně očekávají lidové povstání. Připustila také, že byl vyvíjen tlak na vládu v Ottawě, aby konečně vrátila opravenou turbínu Siemens pro plynovod Nord Stream 1. A to i přes kanadské sankce proti ruskému ropnému, plynárenskému a chemickému průmyslu. V pořadu RND on site Berboková řekla, já to nyní odcituji. Kanaďané řekli, máme spoustu otázek. A tak jsme odpověděli, tomu rozumíme. Ale pokud nedostaneme plynovou turbínu, pak už nedostaneme žádný plyn a pak nemůžeme poskytnout Ukrajině vůbec žádnou podporu, protože by jsme byli zaneprázdněni lidovými povstáními. Podle RND padla otázka, zda skutečně očekávali lidová povstání, načež Berboková dodala, že je to možná trochu přehnané. Zároveň ale připustila, že stále potřebujeme plyn z Ruska. Berboková se také zabývala otázkou, proč Berlín odmítl zákaz dovozu plynu požadovaný některými jinými zeměmi. Šlo tedy o sociální důsledky takového rozhodnutí. Německo je ostatně na ruském plynu, na rozdíl třeba od Kanady, přímo závislé. Berboková taktéž uvádí, že současné vysoké ceny plynu jsou pro mnoho lidí v Německu velkou zátěží. Podtrhla to následovně a já ji opět odcituji. To je náš důležitý úkol pro zimu. Musíme zajistit, aby tato válka nevedla k rozdělení společnosti. Tím myslí samozřejmě ten konflikt na Ukrajině. Podle Berbokové je úkolem spolkové vlády tlumit sociální důsledky. Začátkem července vydala vláda v Ottawě, tedy kanadská vláda, dočasné a odvolatelné povolení k dodání turbíny Siemens pro ruský ropovod zpět do Německa. A to navzdory represivním opatřením uvaleným na Moskvu za ruskou vojenskou operaci na Ukrajině. Náhradní díl byl vyroben v severoamerické zemi a musí se tam také pravidelně zasílat k údržbě, řeč je o té turbíně. Kanada rozhodnutí zdůvodnila tím, že chce zabránit rozdělení mezi spojenci zamýšleného Moskvou destabilizací evropské energetické bezpečnosti. Prostě úplně, to si naprosto protiřečí, jo. Ruská energetická společnost Gazprom v polovině června omezila dodávky plynu do Německa prostřednictvím plynovodu Nord Stream 1 po Baltském moři a poukázala na zpoždění oprav plynových kompresorů. Energetická technologická skupina Siemens Energy poté oznámila, že plynovou turbínu přepracovanou v Kanadě nelze v tuto chvíli vrátit z Montrealu kvůli sankcím. Tak, turbína už je zpátky, my se k tomu potom ještě, jestli nám zbyde čas, dostaneme. Ale co nám tady z toho příspěvku vyplývá? Vyplývá nám to, že německá vláda se skutečně tím, že jejím hlavním cílem je tlumit sociální nepokoje, tak skutečně má strach z masových nepokojů v ulicích. A proto jsem přesvědčený o tom, a zajímá mě i váš názor, jakožto posluchačů našich, že ta pandémie, kterou teďkon zase rozjeli naplno, takže bude skutečně sloužit k tomu, aby ti lidé nespokojení prostě udrželi pomocí těch nařízení a pravidel doma. Jirko, co ty říkáš na tenhle ten, v podstatě na tento stav
týkající se těch sociálních nepokojů, kterých se německá vláda bojí. Takhle, abych to vzal od konce. My jsme poslední pořad tak nějak ukončili s otázkou toho, jestli bude jako obnovena dodávka plynu do Evropy nebo nebude. Jo, bylo to tak 50-50 a teď je zjevný, že aby byla obnovena tato dodávka, tak Německo, popřípadě Evropská unie, tak nějak Ukrajinu hodila přes palubu. Jo? Aspoň já si to tak myslím a vidím to tak, že za tímto spuštěním tak je nějaký ústupek ze strany Evropské unie nebo Německa. Jo, vůči Rusku samozřejmě. Německa. Jo, protože tam bylo úplně zcela evidentní, že Evropská unie se začala bát. Jo, začal se bát i náš Péťa Signálka, který teda nemůže přijít na jméno ruskýmu plynu, jo, strašně ho nechce, strašně proti tomu bojuje, aby jsme vůbec ten ruský plyn měli, jo, a pak najednou se začne bát, jo, říká si, že asi, tyjo, co když to prostě, jo, on jde, a abych to zjednodušil, on jde prostě a okopává kotníky Rusku, že jo, a pak najednou vycítí strach a říká si ty, a co když oni fakt ten se naštvou a ten plyn třeba jakoby nám nepustí, že jo, co já budu dělat? Já budu jako asi posledním premiérem v České republice, jo, protože k tomu by to asi i tak nějak spělo, aspoň teda z jeho teda nějakýho kabinetu, jo, vládního, tak by byl určitě posledním premiérem téhle země. A pak najednou přijde prostě obrovská úleva, odmlží se mu ty jeho brejle, že jo, a najednou všude píše do světa, no, dobrý zprávy, Rusové nám pustili plyn. Tak já nevím, jestli se zbláznil, nebo je to prostě normální, anebo je tak křivej člověk jako oblouk, jo, že prostě ani dole, ani nahoře, nevím, ztrácím se v tom, protože co víme a co by bylo naprosto jasný, tak je to, že když se odstříhne ruský plyn, tak německá ekonomika, a nejenom ta, ale německá ekonomika nejvíc bude trpět a prostě bude se tam konat takový obrovský náraz, že to zlikviduje ne desítky firem, ale minimálně stovky. A s těma stovkama firem i tisíce lidí. Protože ti přijdou o práci a tak dále. Budou muset platit drahý plyn, drahou elektřinu. Jo, jich se týkají vlastně ty problémy úplně stejně jako nás. Jo, jestli Čech nebo Němec je v podstatě v tenhle moment a v tenhle okamžik úplně jedno. Protože jsme na jedné lodi. Aspoň co se týká teda těch dodávek plynu. A proběhla teda nějaká tato blesková zpráva i českým mainstreamem, všichni hurá, hurá, ten nenáviděný ruský plyn, jo, tak nám teda zase pustili. Jo, jak my ten plyn strašně nechcem, tak ho ale o to víc potřebujem. Jo, je to prostě, všechno je to, se převrací. Jo, mně přijde, že opravdu jo, prostě zrcadlově obrací názory vlastně těch lidí, jo, že nechtějí plyn, pak najednou, že ten plyn potřebujou a pak hurá teda, že teda ho máme. Jo. Ale co zapomněli říct, a zapomíná to i Péťa trošku říct, tak je to, že Rusko teda obnovilo dodávky plynu. To ano, ale zase opět pouze na těch 40%. Mm-hmm. Takže pro nás to znamená to, že cena plynu rozhodně nepůjde dolů. A jeho potřeba stále bude aktuální, protože v průměru Evropa tak nějak potřebuje těch 30-40% toho ruského plynu, aby tak nějak fungovala. Jo? Takže bude to ze skřípěním zubů, ale teoreticky bychom to mohli přežít i v této hladině. Já jenom, aby posluchači byli naprosto v obraze, co se děje v Německu ve vládě. Vláda si to totiž to představuje tak a ten plán má samozřejmě dlouhodobý,
že než se úplně Evropská unie odtrhne od ruských surovin, zejména teda od ropy a zemního plynu, tak na tuhle zimu naplní zásobníky plynový a z těch zásobníků tu zimu Evropa přežije. A na příští rok už by měli být tedy ti jiní dodavatelé a v podstatě by měla spadnout mezi Ruskem a Evropskou unií železobetonová neprodyšná zeď. Už by nemělo jít nic tam a nic zpátky. S tím, že samozřejmě teď probíhá v posledních těch týdnech a měsících ta obrovská hysterie mediální o tom, že jestli Rusové ty dodávky pustí nebo nepustí, nebo jestli úplně zastaví plyn, nezastaví plyn a podobně. Každopádně ten plán je jasný a vyplývá z toho jedna jasná souvislost. Evropa potřebuje ruský plyn na tuto zimu. A vědí to moc dobře i v Německu. A proto samozřejmě, jak jsi se ptal, jestli, nebo jak jsi říkal, že Němci hodili tu Ukrajinu přes palubu, tak tam to bylo jasný, ale už dávno. Ten plán je prostě od začátku takovej, že se tím ruským plynem ty zásobníky naplní, pak se to všecko uzavře, a mezi tím oni si najdou nový dodavatele, třeba z Kataru a z USA. Jo, ale to je nesmysl, že jo? Je to prostě nesmysl. Nejde. My se k tomu dostaneme, ale já k tomu Nord Streamu 1 mám teďkon právě ještě vlastně trošku detailní informace. Takže dodávka plynu prostřednictvím plynovodu Nord Stream 1 je samozřejmě, jak jsi říkal, už obnovená. No a navzdory teda některým obavám opět po dokončení běžných udržbářských prací proudí plyn plynovodem Nord Stream 1. Jaké množství plynu bude dále proudit, se teprve ještě uvidí. Jak jsi správně říkal, tak doteď platí, že bude téct tolik plynu jako před údržbou kolem 67 milionů metrů krychlových denně. Po údržbě Nord Stream 1 se ve čtvrtek ráno opět rozběhla dodávka plynu německo-ruským plynovodem. Plyn opět teče, jak potvrdil mluvčí Nord Stream AG německé tiskové agentuře DPA. Než bude dosaženo plné přepravní kapacity, bude to nějakou dobu trvat. Mluvčí uvedl, že plyn byl naposledy dodává na přibližně stejné úrovni jako před údržbou, kolem těch 67 milionů metrů krychlových za den. To odpovídá zhruba 40% využití maximální kapacity. No a s určitým předstihem se však oznámené množství může změnit i v průběhu jednotlivého dne. Podle šéfa spolkové síťové agentury Klause Müllera tomu tak bylo již ve středu, kdy další provozovatelé sítí zveřejnili svá čísla. Müller večer na Twitteru potom napsal, že ruský státní podnik Gazprom renominoval a snížil ten objem dříve registrovaný pro čtvrtek na zhruba 30% využití kapacity. Podle něj bylo dříve přislíbeno, ale více. No také panuje obava, že po desetidenní údržbě by Moskva mohla zcela otevřít, nebo tedy ne otevřít, ale zavřít plynový kohout a energetickou krizi tak dále prohloubit. Po vojenské eskalaci na Ukrajině Západ uvalil na Rusko sankce, to víme, a Rusko zase zcela nebo částečně zastavilo dodávky plynu do evropských zemí. Zastavilo je do těch zemí, které odmítly například platit právě rublem. Objem dodávek v následujících měsících bude mít pravděpodobně zásadní dopad například na německou ekonomiku, ale také na soukromé zákazníky, protože pravděpodobně ovlivní ceny plynu. Rozhodující by také mělo být, do jaké míry může Německo naplnit své zásobníky plynu před chladným obdobím a zda ho bude dostatek. Ruský prezident Vladimír Putin ve středu večer varoval před škrcením na konci července s odkazem na technické důvody.
spolková vláda to opět považuje pouze za záminku. No a po deseti... tak a ještě mám tady k tomu jeden takový doplňující příspěvek. Operátor plynárenské sítě Gaskáde již dříve oznámil první toky plynu a také Nord Stream rezervaci linky ve výši přibližně těch 40%. Zda a v jakém rozsahu budou dodávky plynu z Ruska obnoveny po pravidelné údržbě, se čekalo s velkým očekáváním. Spolková vláda opakovaně varovala, že nelze předpokládat trvalé a spolehlivé dodávky. Rusko podle vlády použilo plyn jako zbraň. Já jenom připomínám, že ty odstávky jsou každý rok, protože ta turbína a vůbec ten plynovod se samozřejmě každoročně na něm probíhají práce. Navzdory dodávkám plynu z jiných zemí, jako je Norsko a Nizozemsko, dovozu LNG a úsporným kampaním, je Německo a jeho průmysl stále závislý na dodávkách ruského plynu. Především chce tedy doplňovat zásobníky s výhledem na zimu, které jsou aktuálně zaplněny asi z 65%. Bez ruského plynu by to ale nebylo možné ty zásobníky doplnit. A podle sdružení ale Zukunftsgas by se nadcházející zima dala zvládnout, a to je to, o čem jsi mluvil, ty Jirko, stálou zásobou na této úrovni. Se sníženými objemy plynu z Ruska, které v současné době pozorujeme, lze dosáhnout cílených úrovní skladování plynu, tedy samozřejmě naplněnosti těch zásobníků. Ale pozor, a to je to, na co se tě budu ptát, situace na trhu s plynem zůstává napjatá. To řekl lídr sdružení Tim Keller. Abychom za současných předpokladů přečkali zimu, musí spotřeba zůstat na nízké úrovni a musí být plně využity dovozní kapacity kapalného plynu v západní Evropě. Konec citátu. Nyní je zapotřebí hodně solidarity mezi občany a podniky také v rámci Evropské unie. Evropská komise ve středu zveřejnila plán úspor plynu. Provozovatel Nord Stream 1 potvrdil, že údržba byla dokončena. Obnovujeme dodávky. Naplnění rezervované kapacity může trvat několik hodin, jak uvedl mluvčí. Ruský státní dodavatel plynu Gazprom ještě před údržbou argumentoval tím, že pro kompresorovou stanici probíhá servis turbíny od Siemens Energy a Kanada ji kvůli ruským sankcím nevrací. O tom už jsme se bavili. Protože nebylo možné dodat dohodnuté množství a linka nemohla použít 100% své kapacity. Spolková vláda tento argument označuje samozřejmě za pouze předstíraný. Ale Němcům se povedlo tu turbínu z Kanady dostat zpátky. No a ještě zajímavý je Rakousko, protože rakouská skupina EMV uvedla, že Gazprom signalizoval, že zhruba polovina dohodnutých dodávek plynu poteče ve čtvrtek. Tím se vrátila na úroveň před údržbou a skutečně dodané množství se však ukázalo až v průběhu dne. A snížený objem dodávek plynu potom způsobil potíže především největšímu německému dovozci plynu Uniper. Musí nakupovat množství v krátké době na trhu, ale je vázán stávajícími smlouvami se svými zákazníky. Skupina v současné době vyjednává o záchranném balíčku se spolkovou vládou a jejím hlavním finským akcionářem Fortum. Akcie Uniperu po obnovení dodávek původně rostly, ale poté zase klesly o zhruba 5%. A Jirko, mě zajímá jedna věc. A to je ten odstavec, ve kterém se píše, nebo který jsem uvedl, o těch cenách. Protože na jedné straně tedy tady to sdružení Zukunftsgas argumentuje tím, že by se tedy zima dala zvládnout tou stálou zásobou na této úrovni, teda kdyby to proudilo z těch 40%, tak by jsme to zvládli, ale zase oni tady říkají, že situace na trhu s plynem zůstává napjatá.
a aby se za současných předpokladů bychom přečkali zimu, musí spotřeba zůstat na nízké úrovni a musí být plně využity dovozní kapacity kapalného plynu v západní Evropě. Teď mi řekni, jak s tím souvisí, aby to pochopili i, nebo tomu rozuměli samozřejmě i naši posluchači, jak s tím souvisí situace na trhu? No, všechno souvisí se všem, že jo? Mm-hmm. Tak začneme teda u té ceny, jo? Proč cena je napjatá, proč jakoby kulísá? No tak protože je jasný, že Evropa, nebo my, jako Evropská unie, především teda Němci, Rakušáci a my, tak jsme závislí na tom ruském plynu. A pokud ruský plyn není, tak jeho cena samozřejmě roste. Jo, jediná záchrana cenová, která momentálně je a dokázala by srazit ceny plynu v podstatě úplně na nějaký minimum, jo, že by plyn byl prostě za pár kaček v uvozovkách, tak je to, že by Nord Stream 1 jel na plný výkon a ideálně, pokud by se otevřel i Nord Stream 2, který by jel třeba jenom na částečný výkon. Tím by se stalo to, že by se pokryla naše poptávka a zároveň by zůstala vyšší nabídka. To znamená, plynu by bylo spoustu, že by ho až nikdo jakoby ani nekupoval. Čímž by jsme dosáhli toho, aby se snížila cena plynu opravdu jako markantně. Jo? Může se tak stát. Jo, prostě zázraky se taky občas dějou, i když samozřejmě tomu moc asi jako nebudeme věřit, nebo nebudeme v to doufat, že něco takového nastane, protože samozřejmě v Evropě a v Čechách ten zájem není o to, aby situace byla vyřešená, protože nikdo nedělá diplomatický setkání, ale spíš vymýšlej, kolik zbraní a kam pošlou, jo. Dělají to prostě naopak. Co je třeba dobrým úkazem nebo srovnáním pro nás, tak je třeba v Maďarsku Orbán. Ten s Ruskem normálně vyjednává jako s obchodním partnerem. O válce se v podstatě jakoby nebaví, protože to je druhá úroveň. Jo? A zase se bavíme o tom, že každá válka má prostě nějakou válečnou a obchodní úroveň. A Orbán opravdu mistrně využije tu úroveň obchodní a zajistí si dodávky plynu. Takže on nebude muset ten plyn občanům zdražovat, no protože ho budou mít dostatek, tak na co by to dělal, že jo? Proč by jako škodil vlastním lidem, jo? Na rozdíl třeba od Péti Signálka našeho, který, jo, prostě tady víří nějakou válku a v podstatě je mu úplně jedno, že ten plyn není. Jo, neřeší to. Jo, já to chápu, jako já mít jeho příjmy a nemít žádný starosti, tak možná taky, jo, v rámci nějakého sobectví a tohle, jo, tak to možná řešit nebudu, ale v téhle situaci nejsem, takže nemůžu to posoudit. Jo, to je jakoby jedna věc, to je ta cena toho plynu. A pak byla otázka ještě... Že se musí tady... uskromnit, jo, že bych... Jo, že zásobníky... Ale ještě tak... vydrž, promiň, ale mě zajímá ten kapalný plyn, že se musí, používat ten kapalný plyn. Protože teď na provoz v létě... tak není ta spotřeba plynu taková, jako když se začne topit na ty plynové kotle. Logicky. Takže se zvýší procentuálně poptávka po plynu a bude chybět. Jo, pokud budou domácnosti topit, nebudou sedět v 10 svetrech doma, no tak samozřejmě ten plyn může se stát, že budou výpadky nebo nedostatek a nebo bude enormně drahej. K tomu oni chtějí zabránit tím, že shromažďují tenhle ten plyn v těch zásobníkách, ale o tom už jsme se taky bavili, je to trošku jinak, jo, ono v těch zásobníkách toho plynu je sotva při dobrém tak na týden, aspoň teda
u nás, jo, jako plynu, co máme my v zásobníkách, jak Péťa prostě se chlubil, jak nám je naplnil, jo, tak to je sotva na týden, jo, při tý nějaký větší spotřebě, tak těch dní to bude třeba, já nevím, 6-5, jo, víc ne. Takže pokud my chceme nějakým způsobem tuto zimu přežít, tak opravdu ten Nord Stream 1 musí jet a to, co chybí v těch procentech na tom Nord Stream 1, protože jede na ten poloviční výkon, jak jsme se o tom bavili, tak musí dohánět tím skapalněným zemním plynem, jo, z Ameriky, z Kataru, nebo jo, odkaď to prostě nakupujou, to to je věc druhá, jo, aby prostě nějakým způsobem udrželi jak průmysl, tak domácnosti. A oni jsou připravení i na scénář, že ten plyn opravdu nebude. Takže oni prostě zastaví průmysl a nechají lidi doma. A nebo po případě se objeví zase nějaký chytrák, jo, s nějakým nápadem, že vlastně proč bychom topili doma? Když doma nemusíme bejt. Buďme všichni v práci, ve svých fabrikách, celých 24 hodin denně, jo, tím pohybem v práci, tak se budeme zahřívat a nebudeme tolik topit. Jo, je to úplně stejný nesmysl, jako řekl Topolánek, jo, jak si poradit, že jo, s inflací, zdražováním, no tak najděte si druhou práci, tak to je úplně to samý. Nechoďme domů, zůstaňme ve svých fabrikách, zůstaňme v práci a budeme tam 24 hodin. Jo, tím zachráníme průmysl, no a zachráníme i sami sebe. Jo, taková hloupost. Přitom stačí samozřejmě jenom uzavřít smlouvu o dodávkách s Ruskem. Jo, jako to dělá právě třeba Maďarsko. Stejně jako to teď dělají úplně všichni, jenom se tváří, že jako úplně, no, nás k tomu jako donutili, jo. To není pravda, oni rádi ty smlouvy dodržujou, že jo, platí klidně v rublech, i kdyby to chtěl platit v jenech. Ano, i Německo a Itálie platí v rublech. Přesně tak, budou mu to posílat třeba i v bitcoinech, když si řekne, že jo, jo, to prostě tady jde jenom o princip toho, že oni používali sankce jako jakousi zbraň, která se jim vrátila v tom, že prostě Putin řekl, no a já vám seberu plyn, jo, a je po srandě, protože oni já nechápu, nebo nevím, jestli nemají nějaký energetický experty, nebo vůbec jako nepočítali s něčím takovým, nebo jo, prostě tady jde vidět, že někdo vyhlásil válku Rusku, nejenom teda ekonomickou, a myslí si, že to prostě zvládne, ale jak vidíme, tak horko těžko to látá spíš, jo, než že by to zvládal nějak bravurně. Dobře, Jirko, nám se nachýlil pomalu čas první části pořadu. My si v té druhé části pořadu ještě něco řekneme k ministru průmyslu a obchodu Josefu Síkelovi ze STANu, protože ten teda perlil v Událostech, komentářích na České televizi. A já jenom se tě zeptám, já jsem někde četl, že Rusové vlastně teďkon ve spolupráci s Čínou, nebo mezi Ruskem a Čínou, staví nový plynovod a jede to prej nějak strašně rychle, takže vlastně Rusko nebude potřebovat už Evropskou unii jako odbytiště pro ten plyn, jestli o tomhle tomu něco si zaslech. To je jakoby další varianta, jo, toho, protože Asiáti jsou houževnatý, takže oni poměrně to umí rychle postavit, což to, jako, co jsme svědky, jako i dokonce i v Rusku, jak se rychle dokáže postavit různě most a podobné záležitosti, které u nás jako na papíře, jo, jsou 10 let. Tak pokud Putin najde odbytiště pro svůj plyn, a Evropská unie, po případě my jako Češi, budeme furt kolem poskakovat a okopávat mu kotníky, tak se opravdu stane to, že on ten koutek uzavře a pak dějí se vůle boží. A my víme, že prostě s těma zásobníkama to je jenom otázka několika dní. Ano. To není jako nějaká záchrana, nebo jo, prostě ta infrastruktura a ty zásobníky jsou nedostatečný.
tečka. A ještě ke všemu nejsou naše. Tak, nejsou naše. A jestli někdo tu infrastrukturu chce postavit, no tak musí nejdřív taky na to sehnat hromadu, ale obrovskou hromadu peněz, jo, což v dnešní situaci ekonomický a tak dále, energetický chudobě, která se potýká jako mezi lidma, tak stát pochybuju, že někde sežene XXX miliard na rozvoj infrastruktury a na výstavbu zásobníků. Jo, to prostě, to je hudba budoucnosti, to možná dalších generací, to už třeba, to je otázka, která se nás momentálně vůbec netýká, jestli budeme mít dostatečnou infrastrukturu tak, abychom si na základě nějakého skapalněného plynu dokázali rozjet republiku průmyslu a domácnosti, to je blbost. To prostě není na pořadu dne, abychom tohle řešili. To je něco, jako kdybychom se bavili, co bude za 100 let, jo. To prostě tak. Už se nás netýká, že? Je to přesně tak. No, my si teďkon dáme pravidelnou přestávku 15-minutovou a po ní, Jirko, budeme pokračovat a samozřejmě po přestávce se budeme těšit na dotazy a hovory. Tak, přesně tak. Takže ještě jednou příjemný poslech a za čtvrt hodiny naslyšenou. Doba je těžká, doba je zlá. Jen čtyři stěny, to se mi snad jenom zdá. Děti prý do školy nemůžou jít a pocit bezmoci všichni máme mít. V srdci jen bolest, hlavě zmatek mám, to, co mě trápí, teď v sobě nenechám. My chceme pracovat a svobodně žít, bez roušky, bez strachu a bez oplocení. Za naši svobodu a svoji vlast, za děti s odkrytou tváří, musíme bojovat a ne se třást. Za vším, co jsme měli rádi, musím stát a ne se bát. Dnes, pánové, strče si někam, procitni národa, už dlouho se jen čeká. Chceme svou svobodu, nebudem mlčet, jak ovce poslouchat, my chceme splatit účet. Za naši svobodu a svoji vlast, za děti s odkrytou tváří, musíme bojovat a ne se třást. Za vším, co jsme měli rádi, musím stát. Za naši svobodu a svoji vlast, za děti s odkrytou tváří, musíme bojovat a ne se třást. Za vším, co jsme měli rádi, musím stát. Ne se bát. A ne se bát. Posloucháte Svobodné rádio. Naladíte nás na www.svobodne-radio.cz. Na těchto našich stránkách naleznete také kompletní archiv Svobodného rádia. A další zajímavé věci. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u pravidelného pořadu studia Berlín Svobodného rádia, dnes opět s Jirkou Froňkem a volám Jirku, jestli se slyšíme po Skypeu, Jirko? Halo, halo. Halo, slyšíme. Tak. Halo. Ano. Hmm. Tak, výborně. Takže spojení nám funguje. Než si teda ještě povíme o panu ministru Síkelovi, tak já jen zopakuji telefonní číslo do studia, už na něj můžete
i volat 608 065 958. No a dnešním tématem jsou tedy ty možné občanské nepokoje z důvodu nedostatku plynu, kterých se obává mimo jiné německá vláda. A když už se bavíme o těch nepokojích, tak já se vrátím jenom v krátkosti do Holandska, kde protestovali zemědělci, obrovsky protestovali. A ty protesty, Jirko, víš, co je způsobilo? Tím, že jim chtěli vybít ty stáda. Ne. Tam šlo totiž to ještě o něco jiného. Ta holandská, nebo holandský ministerstvo zemědělství totiž to pustilo mezi zemědělce nařízení nebo plán nového nařízení, ve kterém se uvádělo, že 30% zemědělců se musí vzdát svých polí a musí podepsat, že už nikdy nebudou v zemědělství pracovat. Což je samozřejmě něco neuvěřitelného. No a ti, kteří odmítnou, tak jim to bude vyvlastněno, dostanou kompenzace a v podstatě nemají šanci se tomu bránit. My tady máme první telefonní hovor, takže já ho rovnou vezmu. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer. Tak povídejte, jste ve vysílání. Vítek, Vratislavice, tady jsou. Já jsem poslouchám všechny vaše rádia. Mhm. Samozřejmě jsou to velice zajímavý téma, jak nepadnout, jak se postarat o to, aby nepadl náklad a lidi úplně na čumák. Mm-hmm. Ale já si myslím, že zásadní je otázka, co udělat pro to, aby Ukrajina nemusela bojovat do posledního Ukrajince. Mm. Rozumíte, je to strašně složitý, protože i ty Ukrajinci, co jsou tady, utekli třeba před válkou, ale taky někteří utekli před Volodymyrem Zelenským. Ano. Jo. A jestli všechny ty ráje jste, jo, pokusit se s nima seznámit, to je špatný výraz, prostě spolupracovat a udělat pátou kolonu, něco takového, protože jenom Ukrajinci můžou zlomit ukrajinský režim. Mm-hmm. Rozumíte? Ano. Nic jiného nejde. A já nemůžu samozřejmě do rády a vám říct, co udělat s naší vládou a s naším parlamentem. No to prosím neříkejte. No to jako takové věci se nesmějí dneska do rády a říkat a nechci vlastně zkazit nějaké vysílání. Ale tahle ta otázka je teda zásadní a myslím, že to by měla být první věc, o kterou by se měly všechny tyhle asociace, které stojí na nějakém tom svobodném myšlení, o to by se měly postarat. Mm-hmm. Všechno ostatní je podružný, protože když se nedokáže zlomit tohle, všechno ostatní je v troubě. Opravdu, nedá se s tím nic dělat. Je to tak. Dobře, tak jo, tak potom o tom trošku podiskutujeme s Jirkou. No, dobře, tak naschle. Tak jo, díky, mějte se naschle. Tak, já si taky myslím, že samozřejmě tady klíčovou roli hraje Ukrajina, protože kdyby nehrála, tak by ten konflikt tam nevznikl. Ona hraje klíčovou roli samozřejmě z více důvodů, přes Ukrajina jako vývozce obilí a podobně. Tam bychom o tom mohli diskutovat dlouho, ale celkově, Jirko, kdyby se ta situace na té Ukrajině uklidnila a vyměnil by se tam v podstatě to politické zastoupení, Zelenský by šel pryč, což by bylo pro Ukrajinu, myslím já osobně, je to můj názor, a naprosto nejlepší, tak já si myslím, že potom i pro tu Evropu by to bylo snazší. Včera jsem slyšel Němcovou, já jsem teda myslel, že už ji v životě v parlamentu neuvidím, ODS Němcovou. To je pro mě opravdu jak červený hadr,
když ji vidím, tak ona říkala, že je potřeba teda jako Putina zničit a že je diktátor a podobně, a že ale, že si nedokáže představit, že minimálně na dalších 25 let by bylo možné navázat nějaký dialog s Ruskem. Tak tyhle ty vystoupení, to je úplně to samý jako Péťa, jo, prostě jde vidět, že jsou i z jednoho klubu, jo, prostě jenom nějaký výkřiky do tmy bez jakýkoliv řešení, jo, tady prostě řešení momentálně neexistuje, neexistuje řešení energetické krize a neexistuje teda, bohužel to musím říct, ani řešení toho ukrajinsko-ruského, protože tohleto si Ukrajinci budou muset vybojovat sami, jo, a není to jakoby otázka teď, nějak momentální, jakože by to byla otázka jednoho roku, že jo, ale tam se bavíme už o tom převratu a la Euromaidan, jo, jakým způsobem se to stalo, kdo se tam chopil moci a pomocí jakoby jakých peněz, od koho, jo, jo, není samozřejmě jenom Zelenský. Zelenský je herec, Zelenský je loutka, jo, na svých špagátkách prostě, kterou někdo vodí, jo, pravděpodobně nějaká prostě skupina oligarchů v čele s Kolomojským, který samozřejmě financoval jeho kampaň, jo. Není to nic tajného, není to asi nic ani možná překvapujícího pro naše posluchače, ale jak říkám, opravdu tenhle ten spor nebo tuhletu věc, tak si bude muset Ukrajina rozhodnout a vybojovat sami. A tím bych jako trošku taky navázal na téma, který jsme minule neprobrali, a to je vlastně ta Luganská deklarace, jo. Aniž bych to teda dlouho nějak sáhodlouze rozváděl, jo, tak v podstatě ten ukrajinský premiér Denis Šmihal tak zavázal Ukrajinu k nějakým tím reformám a zotavení Ukrajiny po válce. Takže oni už jakoby teď hovoří o tom, že ta válka skončí. Jo? Takže to je jakoby signál pro nás, že možná opravdu ten konflikt bude nějakým způsobem teda ukončen. Jo? Otázka je samozřejmě, co z Ukrajiny zbyde, protože já absolutně nevěřím tomu, že východ Ukrajiny, že by jako Rusové řekli, no dobrý, tak jsme si zaválčili a teď se vrátíme zase jako na naše původní území a necháme tady to prostě bejt, jo, na pospas Ukrajině, aby zase tam prostě umírali lidi v nějaký kvazi, jo, občanský válce, která tam už roky probíhá, jo, samozřejmě to jako není snad tajemství a ani ty liberální idioti, no, marxisti a tohle to nemůžou popřít, že tam opravdu existoval prostě nějaký národnostní konflikt mezi Ukrajincema a Rusama, bo respektive jednou sortou lidí, jenom ta jedna se hlásí jakoby k Rusku a druhá k Ukrajině. Jo, ten stejný konflikt byl vlastně v Jugoslávii. A co se stalo Jugoslávii? Jugoslávii roztrhali na kusy, vzniklo x nových států, že jo, samozřejmě obnova probíhala tak, jak probíhala. Západ tam prostě přijel, nějakým způsobem jim tam to území rozdělil, že jo. Hlavně, co udělal, že jo, tak se nakrmil, zprivatizoval různý firmy, různě jako expandoval do těch zemí s různýma technologiemi, s různýma vlastníma firmama a tak dále. Trošku to, jakoby řekněme, převzali kontrolu, jo, nad těma státama a jsou tam v podstatě do dneška. Jo, takže tohleto obdobný tak nějak se předpokládá na Ukrajině, co se týká té obnovy, kde teda v Lugánu byl i náš Péťa Signálka. Co je zarážející a co je největší problém, jo, tak je to, že oni na tuhletu obnovu té Ukrajiny tak pozvali kde koho, jenom ne svaz výrobců, podnikatelů, a už vůbec ne nějaký odborový svazy zaměstnanců. Takže tady se hovoří o tom, že Ukrajina bude
nějakým způsobem obnovená, ale vůbec se nikdo neptá těch Ukrajinců. Naopak, na Ukrajině se děje to, že teď tam vytváří prostě zákony, který omezujou a krátí ukrajinský zaměstnance na právech. Jo, aby prostě v podstatě z těch obyčejných Ukrajinců si udělali takřka otroky bez jakýchkoliv práv. Jo. Vem si taky jeden jako důležitý fakt, že Ukrajina ztratila kolem 50% HDP. Jo, stovky společností byly zničeny a v důsledku toho zaniklo 30% pracovních míst. Takže ty lidi tam v podstatě dřou bídu z nouzí, jo, ty obyčejní Ukrajinci, nemyslím ty Ukrajince tady, jako co lítají v Teslách, a jo, to je prostě jiná sorta, ale bavím se o obyčejných lidech. Ty teď nemají práci a když tu práci mají, tak ji mají za strašně mizernou cenu. A ukrajinská vláda v tomhle nedělá nic. Naopak, ukrajinská armáda, teda ukrajinská vláda, tak v podstatě neřeší tenhle ten problém, jo, ale co chce hlavně, tak chce napumpovat, že jo, peníze a roztočit nějakým způsobem tu obnovu té Ukrajiny. Ale jedná se o nich bez nich. Zase, jo, opět, to už jsme tady zažili, jo, i my jako Češi máme s tímhle bohatý zkušenosti z historie, jo, ale prostě to je problém. Je problém opravdu, když se bavíme o obnově Ukrajiny bez různých odborových svazů, bez různých, jo, prostě... Jasně, jo, bez těch klíčových aktérů, jo, ano, který by se na to měli podílet. Dobře, tak, protože nám tady chodí SMSky a Jirko, přišla SMSka od pana Vajíčka... Jo, ale než je vezmu, tak nám se sem pokouší dovolat jeden posluchač, tak já už ho, já ten hovor přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan Česká, zdravím vás, oba dva. Zdravím. Zdravím. A chtěl jsem se zeptat, Zdeňku, tady zachytil jsem takovou informaci, že tam je aféra kolem Šolce s tou drogou nějakou, droga s nasilněním, něco tam, jestli se to bylo nás teďka, jak by to, se nic o tom nedočtu, jestli se to v Německu takže nějak rozvíjí dál, nebo jestli se to ututlalo. A Jirky Franka jsem chtěl zeptat, jestli někde zachytili o tom skapalněném plynu, jak se mluví. Já jsem nikdy nečetl, kolik je zásob na světě toho skapalněného plynu. Oni se furt tím ohánějí, že budou nahrazovat. Za prvé to je má o 30% menší vyhřevnost, tak ho bude třeba více, že? A takže jsem se chtěl zeptat na to Jirky a tebe na tu aféru okolo toho Šolce. Ještě mi řekni, prosím tě, jak stará ta aféra je? No, teďka jsem to teďka ten týden jsem to někde asi na Infovojně, nebo někde jsem to, jo. Tam byla nějaká na schůzi SPD jako německé té sociální demokracie. Já jsem tam, že tam podávali nějaké ty no jako tu drogu tam do pití jako takovou něco tak v tom stylu, no. Takže díky za pořád, budu poslouchat a mějte se krásně a dobrou noc. Díky, Bohdane, taky. Díky za zavolání. Jo. Tak, co se týče Olafa Scholze a jeho nějakého skandálu s drogama, já se přiznám, že jsem v německých médiích na nic takového nenarazil. Každopádně já se potom podívám, protože to by bylo velice zajímavé. Nicméně všeobecně platí, Němci nejsou jako Američani. Tam, když se v Americe objeví nějaký takovýhle skandál, tak Američani to strašně prožívají a závisí na tom kariéra celá vůbec těch politiků a tak dále. Němci, těm je to v podstatě tak nějak úplně jedno. Ono se to krásně projevilo na tom skandálu z roku 2014, kdy vlastně se provalilo, že Angela Merklová, celá německá spolková vláda a plus tedy významní představitelé těch obrovských koncernů německých byli odposloucháváni měsíce americkou NSA. Takže a Merklová tenkrát řekla, no, když jsou to naši přátelé, když se nic neděje. A opravdu jako s Němcema to vůbec nehlo, jako ani o mililitr.
milimetr, pardon. Takže ty jako ty takový... No, takovýhle věci prostě s těma Němcema jako nehejbou, takže nevím, ale podívám se potom. Ale já vím, že to byl dotaz na tebe, ale já bych k tomu taky rád něco řekl. Kolik je těch zásob LNG plynu? Ono se uvádí, že ho je nedostatek. Ale čeho je stoprocentně nedostatek a hlavně zejména u Němců, tak jsou lodě na přepravu toho plynu. Prostě nejsou. A ti, co Němci mají, a my už jsme to tu taky jednou měli ve zprávách, tuším, tak ty jsou naprosto nevhodné pro přepravu zkapalnělého LNG plynu. Plus to, že se teda samozřejmě staví ty terminály a tak dále, ale to chce, to se nedá stihnout vůbec jako, za, jako do podzimu nebo do zimy, to je naprosto vyloučený. Takže situace je teď takováhle, jaká je. Jirko, a protože to byl dotaz na tebe, no, tak ti dávám slovo. Pohodě, já to jenom potvrdím. Plyn se buď to vede potrubím, nebo je přepravován jako zkapalněný zemní plyn. Pomocí ale technologických zařízení, které se budují řadu let. Čímž se vracím k tomu, že opravdu ty lodě nejsou. Nejsou na to tyhle ty přepravníky a nejsou v podstatě na to ani ty zásobníky. A při rychlosti, jo, jakým způsobem se povolují tyhle stavby a vůbec jako realizace, no tak to je vzdálená hudba budoucnosti. Stejně tak jako ono to následné využití toho zkapalněného plynu. Jo, to, jak pán říkal vlastně, že má o x procent nižší výhřevnost, tak samozřejmě i to jako spotřebování toho plynu, tak prostě nese řadu technologických změn a nastavení. A na to my opravdu nejsme. Nejsme připraveni zdaleka, na to nejsme připraveni. Takže jako lpět na nějakým záchranným kruhu, jo, a vidět ho prostě ve zkapalněném plynu, tak je opravdu naivita, jo? Při nejmenším je to naivní představa, že by nás zachránil zkapalněný plyn. Jo, určitě ne, pakliže si nechcete topit doma nějakou plynovou bombou nebo něčím takovým, no tak je to samozřejmě nesmysl. Jo, za A ho k nám nikdo nepřepraví, jo, a za B nám ho nikdo nerozdistribuje a za C v podstatě průmysl to taky nezachrání. Mm-hmm. Dobře, tak jdeme na další zprávu. Dobrý podvečer, vážený pane Zdeňku, respekt k vašemu vysílání, vašemu kolegovi. Vaše zprávy a informace by měli všichni lidé, kromě Batola, dostat k snídani, aby se vzbudili. Dočetla jsem se, že univerzální očkování bylo zrušeno. Nejvyšší soud USA ho zrušil. Žalobu dali skupina vědců, vedená senátorem Robertem F. Kennedym juniorem a spol. Co je na tom pravdy? A co nás čeká v městské dopravě na podzim? Zase ty pitomá gecka pracují ve zdravotnictví a respirátory je každodenní mus. Myslíte si, že nás budou zas kontroloři, podotýkám často nevzdělaní, kteří nejenže neumí mluvit ani nerozumí, nahánět jak na jaře? Stává se vám taky, že je někdy nic nevědět a žít spokojeně jak osel, neboť kdo už aspoň trochu prokoukl, co se tu děje a chce něco vědět, je z toho vše smutný, co se člověk dožívá. Mám malého vnoučka a když ho držím v náručí, mám podivné myšlenky, už vůbec ty zrůdy, že by ho chtěli naočkovat. Tady jsou už obrovské informace a pořád není konce, kdy už konečně budou potrestáni. Vždyť se tím ti lídři ani netají. Dá se říct, že na celý pysk neohlásí, že je nás hodně. No a ještě ohledně toho chemtrail se ráno obloha modrá a pak zbělá s tím čarováním, to už je taky přehnané. Kouká vůbec někdo nahoru, nemám klid ani u té vody, když mi práškujou před nosem, vždyť to už je do nebe volající, no a pořád nic. Všichni v pohodě. Co vy na to? Zdravím a přeji zdravíčko, ráda si poslechnu zase vaše nové informace. Děkuji, paní posluchačka. Tak, já nevím o tom, že by ten... Nejvyšší soud v USA zrušil úplně očkování.
Já jenom vím, že Robert Kennedy junior je tam v tom hodně aktivní, konec konců on byl i v Berlíně na demonstraci, na který jsem byl taky, ale opravdu tady u toho já nevím, jak to tam teď momentálně ta situace je. Ale nicméně, co nás čeká v městské dopravě na podzim, tak je to jasný. Prostě ty nařízení přijdou. Respirátory všude a já si myslím, že přijdou i lockdowny. Jo, nechci teda moc spekulovat, ale domnívám se, že přijdou. A to z důvodu, o kterých jsem se bavil v první části. Jestli se mi stává, že si někdy pomyslím, že je taky někdy radši nic nevědět a žít spokojeně jak osel, tak mně se to nestává, protože já už jsem v tom tak dlouho, že já už nad tím ani prostě nepřemýšlím. V podstatě i jako co se týče zaměstnání, tak tohleto je mým denním chlebem, který mám neustále na talíři. Takže to už ne. A co se týče chemtrails, tak já nevím, já to nesleduji, já o tom nějaký povědomí mám, ale já, abych upřímně řekl, tak tohle to nesleduji, já sleduji spíš ty politické věci. Takže to je ode mě reakce na tuto zprávu, Jirko. Tak já začnu z kraje, já si tak bohužel připadám. Jo, každou chvíli se tak nějak jako zarazím a řeknu si, tyhle, má smysl vůbec jakoby pátrat, investigativně prostě hledat pravdu, spojitosti, rozkrývat vlastně to, co obyčejná veřejnost jako nevidí, jako ta spící, tak asi jo, já bych byl strašně šťastný, kdybych vůbec tyhle ty věci nemusel řešit, kdyby prostě běh světa a vlastně věcí kolem nás byl prostě v pořádku, ale vidím, že v pořádku není. Jo, užírá mě to, protože těch probuzených zas tolik není. Pakliže se nám podaří probudit co nejvíce lidí, tak jsme schopní nějakým způsobem ten běh dějin nějakým způsobem zvrátit, zastavit to. Co se týká toho nejvyššího soudu v Americe, tak taky k tomu nemám informace. Nicméně vidíme moc dobře, jak ten právní boj jeho ve státech funguje, nebo vůbec na planetě. Jo, vemte si, že u nás byly desítky, jestli 40, 45 zrušených nařízení soudně, kdy opravdu ty napadené nařízení byly zrušeny. No a vláda co udělala? No vláda si z toho vůbec nic za A nedělala. Jo, jim vůbec nevadí, že prostě provádí nějaký nezákonný opatření. Jo, nařizujou ho. A co dělají? Vydávají další? Jo, prostě dokud jako co? Jako lidem to očividně nevadí, oni nám to sice zruší, my uděláme jakoby další, ale co? Jako lidi to prostě ze židle nezvedne. A to je ten prostě zásadní problém, protože já si neumím představit, by v nějakým jiném státě, byť trošku horkokrevnějším, by k něčemu takovému došlo, že by státu soudy zrušily desítky různých opatření. Tak já nevěřím vůbec tomu, že některý ty horkokrevný národy by tohleto jako nějak překonali a přenesli se přes to tak jako my. Jo, já tady jo, vidím pouze to, že dokážeme toho hodně snést a v podstatě nám vůbec nevadí, že sám stát, jo, prostřednictvím moci, kterou my mu svěřujeme, tak porušuje zákon a používá ho proti nám. Jo. A když si to jakoby analogicky přeložím do češtiny, tak tady naprosto jsme viděli ten skandál,
kdy moci se chopili prostě autoritářští politici, převzali si nějakou moc na sebe, kterou my jsme na ně nedelegovali úplně, a používají zákony k tomu, aby omezovali naše práva. Jo, prostě takže oni vytvářejí zákony, aby nejenom skrotili veřejnost před protestama a snížili tak sílu obrany, ale prostě oni nám snižou i tu soudní ochranu. Nabourávají právní jistotu a důvěru v ústavou garantovaná práva. To je naprosto jednoduchý a lze to vidět. Jo, prostě my máme tady ústavu k něčemu, aby nám garantovala ty práva, a vidíme, že vládě je to úplně jedno. Ona místo toho si vydává nezákonný opatření, vydávají nezákonný zákony v podstatě, protizákonný zákony, když to řeknu takhle jako vulgárně, neprávnicky. Protiústavní. Jo. No, protiústavní, no a oni vydají i zákon proti zákonu. Hmm. Oni vydají jakoby zákon nejenom proti ústavě, ale i proti dalším aspektům. Vemte si jenom to, co dělali s alternativou. Prostě zablokovali weby, aby lidé nemohli jako poslouchat, aby lidé nemohli nad ničím přemýšlet, jestli to tak je nebo není. To přece je subjektivní věc každýho, jestli to v tom vidí nebo v tom nevidí. To je úplně to stejné, když si vezmu kávovou sedlinu, tak buď to tam vidím, nebo to tam nevidím. Jo, to je to samé, jak jsi hovořil, a tím to ukončím, o těch chemtrailsech. Buď to tam nikdo vidí, anebo to tam nikdo nevidí. Jo, stane se, že prolítne letadlo, není za něm čára. Stane se, že prolítne letadlo a je za ním čára asi tak 10 vteřin. A pak je letadlo, za kterým je čára tam půl dne. Hmm. Tak, jo, a když, tak, už Jirko, když už Jirko o tom mluvíš, jo, tak já teďkon, aby jsme to trošku odlehčili, tak tady máme už ne jednu, ale dvě zprávy, já to nazvu takové kulturní okénko, tak od pana Vajíčka, on není ze Švédska, jak jsem říkal, on je z Belgie, takže belgické vajíčko píše: tak pozor, v zimě bude padat sníh, prosím to uveďte, jinak Poslouchat dva blbečky je ta nejlepší komedie, moc se bavím, názory idiotů, kteří ničeho nedosáhli, ale můžete se odstěhovat do Ruska, šváby. Tak, to je první zpráva, tak já jenom tady panu Vajčkovi zase v rychlosti odpovím. Děkuju za poklonu. Jsem rád, že teda se bavíte, my se taky vždycky bavíme, když přijde nějaká zpráva od vás, a můžu vám říct, že minimálně já jsem teda něčeho velikýho na celoevropský úrovni dosáhl, ale já nemám potřebu vám to ani říkat, ani se s tím někde chlubit. Takže tady v tom bohužel vás zklamu a do Ruska se stěhovat nebudu, ani nehodlám. A to taky z toho důvodu, že já neovládám ruský jazyk, takže bych se tam nedomluvil. Takže to je moje reakce na pana Vajíčka, tedy z Belgie. Jirko? No, teď je otázka, jestli pan Vajíčko je jako Ausländer. No, to Belgie, ne? Jo, anebo Belgičan, jo. To jo. Je taky jako docela velký rozdíl, jo. Jestli... Ale to je jedno, dobrý, vezme to stranou. Já samozřejmě nechci být cizincem, nechci se nějakým způsobem přiživovat na cizím státě, takže já jako zůstanu rád tady, já se do Ruska nechystám určitě ne žít, jo. V životě jsem tam nebyl, rusky taky neumím. V podstatě tyhle ty jakoby východní etnika ani moc nemám rád, mám radši teda našince, jakože vlastní Čechy, takže mě to tak nějak jako to
nic jako tohleto stěhování neříká, jo. Asi jsem prostě bohužel konzervativní, omezený pitomec, idiot, směšnej a já nevím co všechno, ale prostě takhle to je, no tak každý nemůže být prostě chytrej nákupčí z Belgie, že jo. Ale pan chytrej nákupčí z Belgie nám tady posílá ještě jednu takovou zajímavou zprávu. Ten inteligentní Trouba se ptal, jaké jsou zásoby zkapalnělého plynu. To mluví za vše a nebyl to omyl. Je mi smutno z deníku, co straší lidi práškování z nebe, to vymyslí kretén. Tak vážený pane Vajíčko, to, kolik je, kolik jsou zásoby zkapalnělého plynu, tak si myslím, že je docela relevantní otázka. A pokud někdo dokáže zodpovědět, jaký jsou celosvětové zásoby lithia, tak nevidím důvod, proč by nemohla existovat taky odpověď na to, jaký jsou zásoby zkapalnělého plynu. Já když se jenom k tomu lithiu, tak teďkon vyšly články v mainstreamových médiích, které uvádějí, že průzkumy hovoří o tom, že celosvětové zásoby lithia vystačí na 25 milionů osobních aut. Takže já nevím, jestli považujete pána za Troubu, jenom protože se takto zeptal. Nicméně já ten dotaz považuji za naprosto relevantní. Jestli vy ne, tak poslouchejte něco jiného, pusťte si večerníček a běžte pěkně spát. Tak, to je, takže to byl pan Vajíčko. Nicméně my tady máme ještě ale další věc důležitou, aby jsme tedy si po tomto trošičku vtipném, nebo po tomto zavtipkování vrátili k důležitému tématu. Náš ministr průmyslu a obchodu Josef Síkela, který je tedy z politické strany STAN, v Událostech komentářích na České televizi řekl, že stát má určité mechanismy, kterými může občany pobídnout k šetření plynem. Pokud by se podle něj jednalo o dočasný výpadek dodávek a Česká republika by věděla, že dojde k jejich obnovení, šlo by pouze o určité doporučení. Doporučení k tomuto, k tomu šetřit. V případě ale, že by však došlo k zastavení dodávek, přišlo by na řadu nařízení. A teď dobře poslouchejte. Začal by platit princip solidarity, což znamená, že se nedostatek plynu bude vykrývat. Podotkl a dodal, že domácnosti jsou chránění klienti, kterým by se dodávky neměly přerušit, nicméně je podle něj si potřeba uvědomit, že jednotliví členové domácnosti jsou zaměstnanci různých firm a ty je nutné udržet v chodu. O co mi tady jde v tom článku? Já jsem několikrát říkal, že jsem naprosto alergický na slovo solidarita. A tohleto je přesně ten případ. Tady je naprosto solidarita spojená s nařízením, s direktivou, s útlakem. A tak to funguje v podstatě celá Evropská unie. Nejedná se o nic jiného, než o diktaturu, o politiku, nařízení, omezování a v podstatě se to zintenzivňuje, což znamená, že čím dřív se tenhle ten spolek rozpadne, tím líp. Já jsem to musel tady odcitovat, protože já rozhodně nehodlám v zimě mrznout jenom kvůli tomu, že si Péťa tady myslí, že vyhlásí tady pomalu Putinovi válku a všechny nás asi spasí, nebo nevím. Jo, takže opravdu ne a já rozhodně s takovými lidmi, jako je Ursula von der Leyen, jako je náš Péťa, jako je Síkela, jako je Koksovna Stan a podobně, rozhodně solidární nehodlám být a nebudu. Takže to jenom k tomu. Co říkáš ty, Jirko, na tu solidaritu?
No, vem si tu solidaritu trošku jakože retro solidaritu. Jak probíhala, že jo, solidarita s uprchlíkama? Jo, kolem roku 15. Ano. Že jo, jo, povinný ano. Kvóty. Tak jako povinný kvóty, solidarita, jo, a vem si, jak solidarita s naší elektřinou. Jo, naše solidární elektřina, jo, kterou my solidárně v rámci teda volného trhu v Evropské unii, tak pošleme, že jo, na Lipskou burzu, kde se teda prodává, jo, a pak si sám solidárně kupujeme za nesmyslné ceny. Hmm? Jo, když to je naprosto jednoduchý, jo, a já jsem rád, že prostě alternativa funguje, a jsem i rád, že nás poslouchají takový lidé, jako je pán z Belgie, protože jde vidět, že opravdu ty témata jsou zajímavý a budí to určitý kontroverze, jo, já s tím nemám problém, jo, pojďme se bavit, byť o kontroverzních tématech, ale jo, nějak v rámci teda nějaký slušnosti, jo, takže já bych byl rád, aby nějaký taky argumenty rozumný přistály, jo, mm-hmm. aby jsme se o tom pobavili, stejně jako teď si říkal, jak ta solidarita funguje, já to můžu jenom potvrdit, tady vidíme, jak solidárně všechno Evropská unie dělá. Jo, no, promiň, Jirko. Já tě přeruším. My tady máme jednu docela strašně zajímavou SMSku, která teďkom přišla. Zdravím, kluci. Taky žiju převážně v Belgii a znám Belgičana žijícího na Moravě. Oběma se nám z Belgie tuposti a aroganci Belgičanů zvedá kufr. Stejně jako z Liptardu a dobroserů u nás. Jste borci, poslouchám vás rád. Jo, z Belgie zdraví Petr. Tak my taky zdravíme Petra do Belgie a děkujeme za tuhletu zprávu. Oni to nejsou jenom Belgičani, ono je tohleto i bohužel nadpoloviční většina Němců a vůbec celý ten západ, takže k tomu v podstatě není moc co dodat, no. Tak, a já jsem ještě mluvil právě o těch demonstracích. Jirko, jestli teda k tomu nemáš, jestli jsem tě nepřerušil. Ne, v pohodě. Já jak jsem se bavil ještě o těch demonstracích v tom Holandsku, těch holandských zemědělců, protože je chtějí vyvlastnit. To jsou 50. léta, klasika. Jo, to jsou 50. léta, jak se tady vyvlastňovalo, tak ten západ teďkon se toho chytnul a oni jedou úplně to samý. Protože je úplně jedno, jestli oni jim za to dají nějakou kompenzaci nebo nedají. V momentě, kdy to podmíní tím, že oni musí podepsat, že už nikdy v životě nebudou pracovat nebo podnikat v zemědělství, tak toto je ještě možná horší, než to bylo v těch 50. letech, protože tam aspoň tenkrát řekli, prostě my si to bereme a naschledanou. A člověk věděl, jako prostě je to v háji, ale věděl, jo. A tady je to zase takový prostě s tou vomáčkou, jo. Nicméně, co je zajímavého, tak k těm protestům se přidali i zemědělci z Německa. Já jsem viděl včera video, kde normálně s těma velkýma traktorama oni je policajti zablokovali na silnici a normálně ti zemědělci do těch policistů najížděli do nich a potom je jakože objížděli různě a tak, prostě měli je úplně, ale úplně na háku. Je to daný tím, jak prostě už je ta situace vyhrocená. Tak, a my tady máme posluchače z Vysočiny, takže já zdravím našeho pravidelného posluchače Tomáše z Vysočiny. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Já chci reagovat na ten plyn, jak jste říkali, že jsou ty malospotřebitelé, jakoby, to je můj jako osobní názor.
že jsou jakoby chránění, jakože se jim bude vypínat plyn jakoby nejpozději. Mm-hmm. Tak ono to je i z toho praktického důvodu, protože si nedovedu úplně tak představit, že vypnete plyn, plyn není jako proud elektrický. Mm-hmm. A teďkom by vlastně lidi, že jo, by odebírali plyn dál a ty různý karmy by zhasly a pak by samozřejmě, když by ho znova pustili, tak by vlastně ty karmy buď by měly dobrou pojistku, že by se nenaběhly, anebo by taky pojistku nemuseli mít dobrou a bylo by přivozrávený, nebo by došlo k výbuchům docela dost v domácnostech. Jo. Mm-hmm. Takže si myslím si, že to, aby se vypínalo domácnostem, to by šlo za těch předpokladů, že by třeba byly ty inteligentní domácnosti, že by ty elektrokotle, plynový kotle byly připojený na internet a ten plynový kotel by se na dálku vypnul. To by, nebo by se snížila toto, to by jakoby domácnostem šlo udělat, ale tohleto internetové spojení má málo, který elektrokotel, teda elektrokotel, plynový kotel a to si myslím, že nehrozí. No a teď jsem právě dostal nedávno nabídku od Innoji, což jsem jako docela nad tím zíral, na elektřinu a chci jako i upozornit lidi na to, že vlastně ještě teďkom ty zákazníci, kteří mají smlouvu fixovanou, tak v té prolongační smlouvě oni nedostanou ještě celé je to dobrý, nedostanou plnou částku tu spotovou, dostanou ještě jakoby se dalo říct zvýhodněno. Jo, ne jakoby ty zákazníci, kteří přecházeli třeba z jednoho dodavatele do druhého nebo z toho PIDu, tak ty dostali rovnou spotovou cenu. A tyhle ty s tím prolongačním jakoby prolongací té smlouvy dostávají furt ještě by lepší podmínky než ty jakoby nový anebo z toho PIDu a tak. A každopádně musím říct, že když jsem jako nabídku mi dávali, no říkali jako úplně perfektní, že se bude zvedat cena a tak dále, tak 20 megawattová hodin od spotřeba na domě, když je plno elektrický, tak to vyšlo na 200 tisíc. Jo, ta cena jako vodní. To je teda, protože to je ta spotová cena, která je teď pro nový zákazník. No a pro tu přesnění, pro ještě pro posluchače, 20 megawatt je tak plus minus jako 2000 kubických metrů plynu zemního. V ekvivalentu těch, když to trošičku tam je tam asi 10,5, myslím, že nebo tak nějak kilowatty na kubík, ale to, může se to počítat skoro 10 kilowatt na kubík plynu. Tak nějak jakoby orientačně. A takže když se to dá, jako když si řeknu 20 megawatt, že má ten dům, tak může jakoby těm lidem říct tu cenu toho plynu je docela... Jo, protože když to převedu na ten plyn, on plyn byl teda lacinější, ale vždycky, ale než to elektrický vytápění, ale jako co nás čeká, nemine teda až to bude asi další, jo, třeba za rok, za dva, tak to bude hodně nemilý cen, pokud se teda nic nezmíní. Dobře, Tomáš, já se omlouvám, já vás musím přerušit, protože za minutu se nám vypne vysílání, ale dobře, děkujeme se moc za zavolání a mějte se hezky, díky, naschle. Tak, Jirko, máme poslední minutu, takže mně nezbývá nic jiného, než se s tebou a s posluchači rozloučit. Děkuji, že jste s námi vydrželi. Tak já nevím, pro někoho hezký, pro někoho hrozný, myslím teďkon teplotně den, nicméně děkujeme za pozornost a Jirko, já doufám, že se spolu zase v příštím vysílání společně uslyšíme. Určitě, já taky děkuju za prostor a zdravím všechny posluchače, který to teda poslouchají, protože chtějí, samozřejmě i ty posluchače, kteří to poslouchat nechtějí, ale přesto nás poslouchají. Takže vám přeju všem krásný a něčím nerušený víkend a já doufám, že se brzy zase uslyšíme. Tak, já doufám taky, že se brzo uslyšíme. My teda rozhodně ve středu při pravidelných zprávách uvidíme, kam se celá ta situace pohne. Takže dobrou noc.